do diskrétních cukrárny stěn nám loudil se den, čaj v kofníku vřel. Přestože drahá mlčel tvůj ret, já v očích ti čet a porozuměl. Kde a jej, pan Rada. Dobrý večer, Maurine. Smím si sednout? Zajisté. Děkuju. Jak pak si mám vysvětlit, že se tu objevujete teď po půlnoci? Vy přece netrpíte nespavostí jako já. Ani vás nikdo netrýzní jako mě, můj tiskař pan Belfort. Zbývá tedy jediné vysvětlení, že si chcete vyhodit z kopítka. Ale kde pak? A já zas nedokážu usnout před druhou hodinou. Druhá či třetí po půlnoci hodiny zlodějů a géniů. Géniů? No, pan tiskař Belfort o mě říká, že jsem génius. A víte proč? No. Protože mě chce urazit. Je to duševně normální člověk, proto se mu genialita jeví jako jistý druh neštěstí. Třeba to myslí jinak. Jste přece novinář. Novinář nemůže být nikdy geniální. Svědčí o tom skutečnost, že nejpopulárnější bývají laciné noviny. Ale váš hlasatel je, milý Maurine, časopis právem proslulý. Myslím, že to je hlavně vaše zásluha. Dejte pokoj. Já mám pro vás dobrý tip, Maurine. Historku málem detektivní. Tak to je spíš pro klubíčka, ne? A co vlastně dělá? Už jsem ho dávno neviděl. Možná, že vás to překvapí, ale klubíčko dělá kariéru. Už se o něm neříká, že je to kriminalistický bohem a dokonce mu začínají svěřovat i vážné případy. A podívej. To jen já už na dosmrti zůstanu obyčejným průměrným advokátem. Ale... tak zlé to snad nebude. Tak na to, že jsme všichni tři zůstali staří mládenci. Že jsme zůstali tři staří mládenci. A co to vlastně pro mě máte? Návod, jak snadno a rychle zvýšit náklad hlasatele. No, to si nechám poradit. Hlavně, aby byl spokojen také pan Belfort, je totiž nejen můj tiskař, ale taky věřitel. A má zatracený zvyk. Vstává velmi záhy a prohlíží své účetní knihy ještě před snídaní. Obvykle mi v zápěti telefonuje, že se můj dluh už blíží číslici znamenající náš rozchod. To bývá obyčejně tak mezi 6 a 7 ráno. A protože já chodím spát mezi 2 a 3, nemůžeme se samozřejmě dohodnout. No vidíte, Maurine. Ale vy byste přece mohl poměrně snadno vydělat hodně peněz. A jak? Pan Belfort ví, že jste znamenitý novinář. A ani se mu nelze divit, že nelibě nese, když všecko spackáte. Já, že všecko spackám? No, jak to myslíte? Proč v těch svých novinách nepěstujete aspoň trochu senzace? To by ovšem znamenalo psát o zločinech a to já nechci. Kdybyste mě pustil ke slovu. No prosím, prosím. Vyprávěl bych vám příběh docela výjimečný. Jenže vy mě nechcete poslouchat. Ale budu poslouchat cokoliv, jen abych nemusel jít domů, kde na mě čeká v 6 hodin ráno telefon pana Belfora. Dobrá, Maurine. Jde o skutečné drama. Odehrává se v rodině, jejíž jméno má ten nejlepší zvuk. Musím vás důrazně upozornit. Pane Belfore, vím, co mi chcete říct. Mějte strpení. Mám něco, co v Praze vyvolá senzaci. Plané sliby, pane Maurine, znám váš názor na senzaci v novinách. Ale tentokrát jde o skutečné drama. Odehrává se v rodině, jejíž jméno... A dejte mi pokoj s dobrými rodinami. Je to jen stylizované vzájemné ručení za nestylizované špatnosti. Je to na naše poměry rodina velmi stará, velmi bohatá, statky, hutě, továrny, zámeček na venkově, malý palác v Praze, výnosné činžáky. A dobrý bankovní účet. A kromě toho jeden z předků trpěl uměleckými sklony a založil... Rodinu, já vím. Ne, obrazárnu. Proč mi to vykládáte, pane redaktore? Jde o Kánovu obrazárnu, jedinou svého druhu v Praze. Pouze 35 obrazů, ale za to vybraných. Rozumím, zapomněl jsem, že jste vyhlasným znalcem malířství. Kánovi je právě 65 a jeho ženě 26.
mám milence, že banální příběh. Dal jsem čestné slovo, že nic neprozradím předčasně, ale vám dávám zase čestné slovo na to, že budu mít v několika dnech peníze. Nechápu sice, jak to chcete dokázat, ale prosím, prokážu vám ještě jednou dobrou vůli. Tak co, Maurine, jak jste se rozmyslel? Po dlouhé době jsem se zase jednou pořádně vyspal. Budete se mnou ke Kanovi. Ale pane doktore Rado, řekl jsem, že půjdu, tak půjdu. No proto. Ale pořád mi nejde do hlavy, že si Kana mohla vzít tak mladá žena. Mohamed řekl, že nejschopnější filozof je Číňan. Nejchytřejší zvíře liška. Nejmazanější pták Kafka. Nejodrbanější člověk lazebník. A nade všechny nejchytřejší tvor na světě. Žena. Vzala si Kana pro peníze. Umíte si představit, že se jeho jmění odhadovalo asi na 100 milionů? Jo, tak to těžko. Já mám v kapse sotva 300. Kana nemá o moc víc. Povídali. Bohatství, které vytvářelo půl druhého století 9 nebo 10 generací, dokázala ona utratit za 6 let. A slečna dcera? Malvína pro sebe zachránila jen jeden velkostatek. Všechno ostatní pohltily dluhy. Jinak by Kana nezadlužil i obrazárnu, která sice ještě nese jeho jméno, ale ve skutečnosti patří věřitelům. Vašim klientům? Ano. Ale poslyšte, říkal jste taky, že Kanova dcera patří k nejlepším restaurátorkám. Kopijistkám. Rozumím. Viděl jsem v Komořanech. To je ten zámeček, který jí otec daroval a kde se teď už skoro výlučně zdržuje. Ano. Několik jejich kopií. Ujišťuju vás, že skvělých. Malvině je sice teprve 22 let. Ale každý, kdo ji zná, jí prorokuje budoucnost. To si dovedu představit. Teď hlavně kopíruje staré mistry. V Paříži, ve Vídni, v Římě. Už má v maličku Paola Veronese, Rubense, Tintoretta. A už jí zřejmě zbývá jen otcova galerie. Ne, ne. Přetrhala všechny svazky k domovu a přestěhovala své věci do Komořan. Po otcově skandálním sňatku s Džinou. Boháč seznamuje svou mladou milenku s vlastní dcerou. Počkejte. Milion věna krásné Džiny. Ale stařec a kvetoucí krasavice. No, ale no já vím, ale tohle všechno už tady přece bylo. To hlavní přece začíná až při pokusu Džiny tajně prodat nejcennější obraz Kanovy sbírky. Van Dyckovo umučení 3 svatých panen. Ano. A pomáhá jí pan Alfred Katz. Správně. Van Dycka by tady neprodal. Ale jak by ho dostal za hranice? Katz, Maurine. A k čemu by byly legace? Kupci složí valutu na legacích a dostanou své zboží v kurýrních zavazadlech. Pro Katze je to maličkost. A pro Džinu je zase maličkost ukrást z galerie pravý obraz a dát do rámu kopii. Chápete? Jo, nechápu. Protože včera jste tvrdil, že v galerii visí pravý Van Dyck. Ale nebýt Malvíny. No, vy na tu Malvínu nějak držíte. Mně se zase nezdá ten tajuplný telefonát. Myslíte ten při němž? Prosím. Haló. Promiňte, slečno Malvíno, že vás tak časně budím, ale mám pro vás důležitou zprávu. Kdo volá? Zpráva se týká vašeho otce. S anonymy nejedná. Nezavěšujte, prosím, nezavěšujte, máte-li ráda rodinnou obrazárnu. Obrazárnu? Co mám podle vás dělat? Jeďte hned do Prahy a prohlédněte si dobře Van Dycka. Van Dycka?
Van Dijka? Van Dijka. A slečna Malvína se přižene do Prahy ve své pověstné Bugatce v pravý čas? Najde na místě Van Dijkova originálu svou vlastní kopii, stropí kravál a vynutí si, aby Gina pravý obraz vrátila. Nebudu vás přemlouvat. Osud obrazárny je tak jako tak spečetěn. Jsem si téměř jist, že vláda dá souhlas k jejímu rozprodeji. A nenapadlo vás ještě, že houževnatost, s níž slečna Malvína hájí nedotknutelnost galerie, může mít více příčin? Třeba ví, že v ní visí samé padělky. Kde pak, Mauríne? Dali jsme si obrazy ověřit. Znalci se shodují, že jsou pravé. Mluvím s panem Maurinem, vydavatelem Hazatele? Ano. Co si přejete? Jsem odběratelem vašeho listu. Jeho úroveň je na naše poměry neobyčejná. Děkuji vám. Zvláště se mi líbí vaše výtvarnická rubrika. To mě velice těší, ale... Zapomněl jsem se vám představit. Jmenuji se B. Kdo je to? Nějaký B. Prosím. Mohl byste mi své jméno slabikovat? S největší radostí. B, L, L, L. L, ano, rozumím, pane Blll. Vy si děláte legraci. Ani nápad. Vím, že mé jméno zní neobvykle, ale já za to přece nemůžu. Co říká? Prý za to nemůže. Co od vás chce? Nevím. Co ode mě chcete? Dát vám zprávu o událostech v Kanově obrazárně. Cože? Cože? V Kanově obrazárně se dějí prapodivné věci. Poslouchejte. Víte možná, že vláda svolila, aby obrazárna byla rozprodána v dražbě? Ano. Ano. Ale bude se konat bez nejcennějšího obrazu sbírky. Van Dijkovo umučení tří svatých panen bylo dnes v noci vyříznuto neznámým pachatelem z rámu a odneseno. Chtěl bych mluvit s panem Kanou. Tak pojďte za mnou, jestli bude vzhůru. Děkuji. Pan Kana si obyčejně rád přispí. Podívám se po panu tajemníkovi. Pan Kana má tajemníka? To jsem neviděl. Zora je spíš tajemníkem paní Kanové. A ta? Říká se o něm, že jeho slabost jsou ženy a karty a tak se k paní Džině dobře hodí. S Malvínou se nenávidí, ale to je pochopitelné. Jistě, je jak se patří, maličatá, romantická, potřeštěná v peněžní tísni. Malvína je nevšední žena, i když někdy nevypočitatelná, ale tomu se ani nelze divit. Po otcově sňatku zůstala sama, má už jen pana Kamonda, učitele a pěstouna v jedné osobě. Někdy se na celé dny zavírá jen se svou dokou. Počkejte okamžik. Pan tajemník je už asi pryč. No to je zázrak, protože jindy tak šťastně nevstává. Já vás tedy dovedu k panu Kanovi sám. Ale ne, když vás bolí nohy, půjdeme sami. A to by mi pan Kana dal. Prosím vás. Tak zavolám na kluka do zahrady. Nebudeme ho rušit. Mimochodem, pane Trampusi, neotvíral jste někomu dnes v noci nebo časně z rána? Ani živáčkovi, komu taky. Pan Kana teď už v noci nikam nechodí. Přece to není jen pan Kana. Paní má v cizině a pan tajemník má svůj klíč. A slečna Malvína? Jo, slečinka, ta se na nás lobí. Nebyla tu o ty nešťastný příhody s obrazem. Ale... A pana Zoru jste dnes v noci slyšel? Dnes jako z udělání ne. Snad se dal na pokání. Ani se z domu nehnul. Až teď ráno, když jsem si na chvilku střimnul. Tak jen žádný strach. My už se s panem Kanou domluvíme i bez vás. Pane Kana, rád bych vám představil redaktora Hlasatele pana Maurina. Maurin. Kana. A poprosil vás o souhlas, abychom se směli podívat do vaší galerie. Pan Maurin je výtvarný odborník. Ale ovšem,
Hned zavolám tajemníka. Právě jsme se dozvěděli od vrátného, že pan Zora odešel z domu už kolem 6. hodiny ráno. To jsou mi nějaké novoty. Zora je milovníkem nočního života. Vůbec ho nebude škoda. Copak on od vás odchází? Odjíždí do ciziny. Za mou paní. Doprovodím vás. Jediný klíč od galerie je uložen v trezoru. Hlídač je tam uvnitř zamčený. Jídlo mu nosí vrátný nebo někdo z Trampusovy rodiny. Klíč se po každém použití okamžitě vrací do trezoru. Tady, pánové. Tady? Proboha, pane Mohry, nezapomněl jsem vás upozornit, že se nesmíte dotknout kliky, dokud nevyplu poplašné zařízení. Já doufám, že jste se příliš nepolekal. Ne, já ne. Ale abyste se teď příliš nepolekal vy? Čeho bych se měl polekat? Není vám nápadné, pane Kana, že hlídač nereaguje na tak pekelné zvonění? Hlídač? Je mrtvý. Ukažte. A už delší dobu. Ale kdo ukradl obraz? Nepřibližujte se k němu. Mohli bychom porušit stopy. Já si myslím, že hlídače někdo otrávil. Tak. Mohl to být domácí. Cože? Domácí člověk. Tak. Musíme zavolat policii. Můj bože. Další rána mému jménu. Ještě hroznější pro mé klienty, kteří jsou vašimi věřiteli. Policii se nevyhneme. Jde o vraždu. V Praze se zastavil na několik dní jeden z nejznámějších anglických detektivů, Mr. Parcel. Jede do Vídně. Požádám ho o pomoc. Komu patří ten hrníček? Na dně je trochu černé kávy. Pro Krista pána. Neboštíkovi v ní byl zřejmě podán jed. Hrníček je Trampus? Do galerie jsou dva vchody, víte? Jeden údajně tajný. Nosil hlídači někdy jídlo pan Zora? Na to je můj tajemník příliš líný pán. A slečna Malvína? Ta přece zná tajný vchod. Nebyla tady. Už asi 4 týdny. Klid. Myslím, že tady zbytečně maříme čas, pánové. Maurine, vy zatelefonujte na policii našemu společnému příteli Klubičkovi. A já se pokusím sehnat Mr. Parcela. Tak už se na vás dívám hezkou chvilku, mladý muži. A hrozně by mě zajímalo, co to hledáte? No? Mě by zase zajímalo, co je vám potom. Já není. Já chci vypátrat, kdo odnesl dnes v noci z galerie Van Dyckův obraz. Ukradený obraz? Ano. Vy tě tam hlídáš. Vidíte. Hlídač a obraz neuhlídal. Nevíte, kdo byl s ním večer naposled ve styku? S obrazem? S hlídačem. No, já jsem mu nesl po 7. večeři. I s černou kávou? Proč mi zpovídáte? Dobrý den, Zdeňku. Dobrý den, pane doktore Rado. Jste se seznámili s panem redaktorem Maurinem? S redaktorem? Je z hlasatele. Představte si, ráno ho někdo telefonicky upozornil na zločin, k němuž tady v noci došlo. Mysleli jsme, že jde o krádež Van Dyckova obrazu. A představte si, že přitom byl otráven hlídač galerie. To přece není možné. Jděte do obrazárny, mladý muži, a podívejte se na mrtvolu hlídače, jestli máte tolik odvahy. Smrt hlídače je tak jistá jako fakt, že jste byl poslední, kdo mu nesl jídlo. Prosím vás, Maurine, mírněte se. Já se mám mírnit. Ale vždyť v šálku od černé kávy se našly stopy jedu. Já přece... Klid, pánové. Vašeho chráněnce jsem načapal, jak se snaží zahladit stopy tady v trávě. Jenže pan Trampus, tedy Zdeněk,
Sotva nosí boty s vysokými podpatky. Podívejte. Pánové, to přece je stopa ženské boty. Chtěl byste nám to laskavě vysvětlit? Tyhle stopy patří k docela jiné historii. A co vás tedy přivedlo na myšlenku odstraňovat teď stopy po nějaké docela jiné historii? Nepatří do historie s vraždou. Dozvíme se i bez vás, kdo byl dnes v noci v zahradě a proč. Mám přítelkyni. Ale... Někdy mě navštěvuje. Nechci, aby o tom otec věděl, proto přichází lísky ze starých zámeckých schodů. Jistě nám ukážete klíček od těch vrátek. Má ho přítelkyně. Ale... Tak to nám budete muset prozradit, kdo to je. Nemůžu. Ale... Co to schováváte v pravé kapse? Nic. Obraťte kapsu na ruby. No, vidíte? To nic, to je... Hezký krejon. Ano. A s monogramem MK? To je tuštička slečny Kanové. No, a máme to. Zdeňku, Zdeňku. Pánové, prosím vás, pánové, co pak vás nenapadlo, že kdyby slečna Malvína chtěla obraz skutečně odnést, že by šla podlážděné cestě k hlavnímu vchodu? Právě proto, aby po sobě nezanechala stopy? A vás nenapadlo, jak bude těžké věrohodně vysvětlit, proč byla slečna Malvína v zahradě právě dnes v noci? Zdeňku, tedy pane Trampusi, jak se dostala slečna Malvína do domu? Šla přes trávník. K dvířkám do sklepa, kterého se už dávno nepoužívá. No veďte nás tam. Prosím. Podívejme, tady jsou i vaše stopy. Tak klíč od sklepa máte u sebe vy. Se slečenou Malvínou jste se domluvili, že na ní ve sklepě počkáte a pustíte ji do paláce. Pak jste za ní zase zavřel. Je to tak, mladý muži? Dobrý den, pane Klubíčko. Dobrý den, doktore Rado. Mysteriózní případ, co? Hlídač zamčený Valerii, opatřené poplašným zařízením, je otráven, obraz, který hlídá, je vyříznut z rámu a odnesen. Rám jsem dal dopravit do bezpečnostního oddělení. Našel jste na něm nějaké stopy? Ano, našel a velmi zajímavé. Pachatelé byli dva. Dva? Ano, žena, která byla tak neopatrná, že na rámu nechala otisky prstů, a někdo druhý, kdo už byl chytřejší a vzal si gumové rukavice. V tomhle domě žije jediná žena, paní Trampusová. Ale chlapče, tu nechme stranou. Podíval jsem se na její prsty a to by stopa musela být přinejmenším dvojnásobná. Otisky zanechala žena z jiné sociální vrstvy, která nepoznala tělesnou práci. Máte nějaké podezření? No, to by bylo předčasné. Jsem tady sotva 10 minut. No, ale doufám, že celé věci přijdeme brzy na kloub. To byste si musel notně přispíšit. Máte totiž dva konkurenty. Koho? Tady Maurin si zamanul, že se z novináře přeškolí na detektiva. A druhý? Mr. Parcel. Ale... Ten slavný Angličan, kdo ho jsem zavolal, řídila. Já. Packole. Doktor Rada. Pardon. Hlídači už život nevrátíme, ale jde ještě o peníze mých klientů. Rozhodl jsem se, že vypíšu odměnu pro toho, kdo nám obraz vrátí. Kolik? 20. Tisíc? Ano. To už stojí za to, tedy pro našince. Když si to ovšem pan Parcel přepočítá na libry, tak promiňte. Jenže já už oba pachatele znám. Tak vydá... Nováček rozluštil na jeden ráz složitý případ. Jasně, jasně. Pan Maurin si zamanul, že vrahem jsem já. A kdo jste? Zdeněk Trampus. Syn zdejšího vrátného, studující. A obraz prý odnesla dcera majitele této obrazárny, Malvína Kanová. Prýma. No tak to jste se opravdu činil, Maurine. Jenže, upřímně, pro mě je to příliš důkazu najednou. Vy jste našel na zahradě stopy po ženě.
Já zase na rámu ukradeného obrazu. Ta žena, ti to kdokoliv, mě nadmíru zajímá. Tady studentovi bych měl podle vás nabídnout pouta. Ale prosím, já jsem se rozhodl pro cigaretu. Poslušte si. Děkuju. Ať myslím, nepodplatili se motím. No, vidíte, už chce mluvit. Vstal jsem brzy ráno a šel se projít na zahradu. Ano. Když jsem v trávě zahledl stopy, napadlo mi, že slečna Malvína navštívila v noci tajně svého otce. Vidím, chlapče, že i vy máte pozoruhodný detektivní talent. Vidíte šlépej v trávě a hned stopa slečny Malvíny. No, znám její. Chápu. Zřejmě jste se snažil zahladit stopy, že? Já? Ano, máte na špičkách bod plno bláta. Nechtěl jsem, aby ty stopy viděl pan Zora. Pstitel? Ne, tajemník pana Kany. Zora je důvěrníkem paní Kanové, která nenávidí slečnu Malvínu. Ano, ano. Před časem někdo slečnu telefonicky upozornil na podvrh Van Dijkova obrazu. Aha. Paní Kanová odjela v zápětí do ciziny. Podezírala svého muže, že v tom má prsty. Napadlo mě, že kdyby teď Zora našel na zahradě Malvíniny stopy, mohlo by to potvrdit podezření jeho velitelky. To nezní nelogicky, ale věřil bych tomu skálopevně, kdyby ta šlép její pana Kany byla to, co vás roztřáslo. Co ode mě chcete? No, podívejte se, venku stojí tři moji spolupracovníci. Vyberte si jednoho z nich podle svého gusta. Já bych vám ovšem radil toho mladého. Jmenuje se Kost a umí výborně vyprávět anekdoty. Takže doufám, že těch několik hodin, které s ním strávíte, bude příjemný. Tak já budu pod dohledem. Ale ani nápad, vy budete dávat pozor na něj. Můžete se třeba procházet po zahradě. Neodporujte mu. To je Parsons, Mr. Parsons. To je doktor Rada? Yes, tohle je můj přítel, detektiv Klubíčko. Klubíčko. Ach, kolega. Sir, do odjezdu do Vídně mi zbývají dva dny, stačí to? Zajisté, hned vám všechno zrekapituluju. Moji klienti věřili, že hodnota Kanovy galerie je... So long, mistars. A vám doporučuji, Klubíčko, dejte taky střežit obchodníka s obrazy Kace. A sežeňte si honem rychlý vůz, jestli se chcete dostat do Komořan k Malvíně dřív, než ten studený patron. Tak mu vypalte rybník vy. A ten Angličan je nafoukaný víc, než je v kraji zvykem. Jsem téhož názoru. Ale proč nejedete do Komořan? Nechce se mi, Maurine. Až se mě to cítit. Otevřte, králi úní. No tak, já stejně vím, že jste doma. To jste zase vy? Co jsem vám udělal, že mi pouhé 4 hodince už po druhé prokazujete čest své návštěvy? Vy jste poznal, že jsem to byl, Zoro? Před vámi člověk taky nic neutají. Obrátil jste můj byt doslova na luby. No proto jsem vlastně přišel znovu. Chci dát vaše věci do pořádku. Nemusíte se namáhat. Ostatně, kdybyste se tady hrabal až do rána, stejně nenajdete to, co hledáte. Já že tady něco hledám. Patrně, jinak byste se nelez. Ale to bylo kvůli celkovému přehledu, Zoro. Ale vždyť vy snad ještě nevíte, co se tu přihodilo. Vím všecko od pana Maurina. Že by se vám pan Maurin svěřil se svým podezřením? Má vážné podezření na slečnu Malvínu a na mladého Trampuse. No vidíte, ve skutečnosti podezřívá vás. Co? Otevři, kozlíčku, otevři, vrátka. Jak to, že podezřívá mě? No ale, nechme toho. Maurin už jistě obraz našel a zanedlouho mi ho složí k nohám. A mně nezbyde už nic jiného, než napsat zatýkač na vraha a lupiče. A taky myslíte, že byli dva? No, nejsem o tom tak přesvědčen. Ale pan Maurin přece tvrdí, že jste na rámu ukradeného obrazu našel stopy po dvou pachatelích. Pan Maurin je opravdu dobrý informátor. Neřekl vám taky, že jsem dnes ráno dostal rýmu? Našli jste mužské a ženské stopy a na zahradě krajon s monogramem. Správně, slečny Malvíny. Vy nemáte
příliš v lásce, co? Je přemrštěná. Mě osobně úplně lhostejná. Víš, to je charakter, Zoro. Když takhle mluvíte o svém uhlavním nepříteli, o ženě, která radila svému otci, aby vás odtud vyhnal, dokonce s karabáčem v ruce. To není pravda. Je to pravda a ne tak stará. Pozdrav pánbu. A vy mě taky podezříváte. No, máte prstíčky jako baletka. Mám tomu rozumět, takže... Takže já o voze a vy o koze, Zoro. Já o teorii a vy hned myslíte na Bůh ví co. O vašich prstech bych přece neteoretizoval, protože ty přece máme v našem daktyloskopickém archivu. Po zkušenosti s otisky prstů tenkrát na pokladně v aréně byste přece nebyl tak hloupý, abyste šel po druhé na stejnou věc bez gumových rukaviček. Ale lupič měl gumové rukavice. To vám snad taky řekl pan Maurin. Mně se ty vaše řeči nelíbí. Dobrotivé nebe. Vám se nelíbí vůbec nic? A co když vám řeknu, že celou věc provedl pan Kana s nějakou ženou a hlídače otrávili otrušíkem? Otrušíkem? To se vám taky nezdá. Ten starobodní, víte. A pak, jak bych to řekl, čpíto. To se musí vzít. Je to, co možná nenápadný. Nejlépe takový, který má příjemnou vůni, že? Nevím, nejsem voňavka. Ale jste, Zoro. Vždyť za vámi se táhne vůně jako za kaditelnicí. Znáte šipr, Zoro? Ne. Tak jste se nechal napálit. Váš voňavkář vám prodává šipr a říká tomu jinak. Užívá-li šipr taky slečna Malvína, zblázní se Maurin radostí, až mu to povím. Proč jste vlastně přišel? Vidíte, konečně rozumná řeč. Obávám se, že trpíte nespavostí. Například dnes jste odešel z domu už okolo 7, ačkoliv jindy spíte do 11. A abyste vůbec usnul, musíte brát veronál, který taky může usmrtit. Hledala jsem vás už na policii. Patrně už všechno víte, když jste tady. Jako zřízenec pohřebního ústavu, slečno, přicházím vždycky v patách neštěstí. Byli jste dnes v noci v tomto domě? Ano. V galerii? Ano. Odnesla jste Van Dyku v obraz? Ano. Máte ten obraz u sebe? Doma. V komoře. Zjistila jste až doma, že je to padělaný obraz? Vy to víte? Děkuji, byla to má hlavní hypotéza. Ale přece nevěříte, že jsem chtěla ten obraz ukrást. A co jste vlastně chtěla? Jen si ho vypůjčit. Na pár hodin. A jak jste se tam vůbec dostala? Tajnými dveřmi. A hlídač? Spal. Spal tvrdě. Proč jste si chtěla ten obraz vypůjčit? Dostala jsem výstrahu. Jaká to byla výstraha? Už jednou mě neznámý člověk upozornil telefonem, když byl obraz ukraden poprvé. Teď mi zavolal znovu. Byla jsem zrovna u lože pana Kamonda. To je můj pěstoun a učitel. Dovedu-li něco, je to jen jeho zásluhou. Je to nenapodobitelně dokonalý znalec starých mistrů. A dlouho spravoval naši galerii. Nejvíc ze všech obrazů miluje toho Van Dyka. Od té doby, co byl poprvé odcizen, se pan Kamondo nemůže sebrat. Dozvěděl se, že obraz měl být zašantročen do ciziny a tomu dodalo. Na nikoho už nepromluvil. Odmítal jídlo. Druhý den jsem ho našla na zahradě. Ruce natažené, hlavu zabořenou do trávy. Mrtvice. Ano. První záchvat. Za 3 dny přišel další. Nemůže chodit bez berliček. A bojím se, že se z toho ze všeho... Tady... Co? Pomátl. Plete si mě. Mám dojem, že jste ho příliš nepotěšila, když jste mu obraz ukázala, že? Poznal to hned. Poručila mi, abych obraz vrátila a obrátila se na policii. Co pak obraz? Ten vrátit můžete. Už je na tom mrtvý hlídač.
To není pravda. Ale už jste tady, Maurine, to je malý rekord. Ram, ta, da, da. A co to máte pod paží? Že by to byl ten Van Dijk? Našel jsem ho v komořane. Já vím, jste chlapík, ale byla to fuška, co? Tak pojďte ke mně nahoru. Když jsem přijel, dozvěděl jsem se od zahradníka. Od zahradníka, že by zahradník? Že by slečna Malvína měla být v Praze. V domě byl jen nemocný pan Camondo. Ale o tom zahradník prohlašoval, že je cvok. Zahradník? Camondo. Obraz se povaloval v hale na stole. Ukažte. No? Vy si ze mě střílíte. Myslel jsem, že jste přivezl pravý obraz. Ano. Tohle je, drahý Maurine, padělek. Cože? Telefonoval mi pan Bl, ale o vás se vyjadřoval dost nelichotivě. Prozradil mi podivnou věc. Podivnou věc o všech 15 obrazech Kanovy sbírky. Jakou podivnou věc? Podle pana Bl, obrazy této galerie nahradil neznámý pachatel už před léty padělky. Kdo to dokáže? Nalézt znalce v tomto oboru je takřka nemožné. Na radu pana Bl jsem koupil tubičku barvy zvané bádenská zeleň číslo 3 a pak jsem seškrábal z těch obrazů trochu zelené barvy. A proč? Padělatel použil zcela moderní barvy, která nemohla být známa pánu Van Dijkovi a spol. Ta barva se jmenuje bádenská zeleň číslo 3. Falzifikáty má bez pochyby na svědomí slečna Malvína. Jenže já teď s vámi nechci mluvit o slečně Malvíně, ale o Zorovi, kterému jste poskytl velmi cenné zprávy o průběhu vyšetřování. Byl bych vám vděčen, kdybyste neprozrazoval nikomu nic z toho, co je předmětem úředního šetření. Patnáct padělaných obrazů. Moji klienti jsou prostě na mizině. Ale prosím vás, nic není ještě ztraceno. Jde-li o miliony, neohlížejte se na tisíce. Vždyť vypisuji v zastoupení svých klientů odměnu ve výši 2000 liber šterlingů tomu, kdo nám vrátí všech 15 pravých obrazů. Doktore, myslíte, že pan Filip bude ještě v bance? Myslíte prokuristu Fuchsovy banky? Ano, Fuchs je bankéřem obchodníka Kace. Ano, ano. Měl byste s ním poobědvat, doktore. Já. A přitom z něj vytáhnout, jaké manipulace prováděl v posledních dnech Kac se svým vkladem. To mi Filip nikdy nepoví. Poví. Když na něj půjdete chytře. Pořád nevím, Maurine, proč mě táhnete až do Komořan. Parcel už má obraz jistě v rukou. Nemá. Mluvil jsem před chvílí telefonicky s Radou. No, jaké jsou to asi překážky, když je nepřekonání slavný anglický detektiv? Povím vám, jaké. Je to pes, Klubíčko. Obrovská krvelačná doga. Nehne se z domu slečny Malvíny. No, tak Parcel nemůže prokázat své podezření. A má podezření? Pochopitelně. Že slečna ukrývá všech 15 obrazů ve svém domě. A o schůzce s Filipem doktor Rada neříkal nic? Jo, dozvěděl se, že Filip dostal od svého šéfa příkaz prodat za 500 000 papírů Lesobanky. Protože ty peníze potřeboval jeden klient Fuchsovy banky. Říká vám to něco? Moc ne. Ale já mám důležitou zprávu, Maurine. Náš chemik našel stejnou barvu v tubě, kterou jsem mu poslal i na vzorcích ze starých obrazů Kanovy galerie. Pán Pl měl tedy pravdu. Obrazy jsou padělané. Víte, podezíral jsem vlastně Zoru, ale při prohlídce jeho bytu jsem nenašel nic, co by nasvědčovalo jeho zálibě v teorii obrazu. Jenom nemravné romány, milostná psanička, dámské rukavičky. Rukaviček tam měl nejméně veletucet. A potom krabičky od Veronalu. Vy jste se hrabal v jeho bytě? Ano, celkem třikrát. A našel jste? Jen tuhle hloupost. Ale tu jsem našel pod divanem, kde navěky usnul ten hlídač. Jak se ta tabatěrka dostala do obrazárny? A monogram G.K. Gina Kanova. Dávejte pozor na cestu. Jo. Nevím,
Ale v poutře jsou jen dvě cigarety. Anglické hlavní. Nedopalek jedné takové cigarety byl na zemi vedle mrtvého. A další nedopalek ležel v popelníku v Zorově pokoji. Počkejte, mě Zora také nabídl cigaretu, ano. Podívejte se, love me. Já vím. Ovšem potom při pitvě se potvrdilo, že hlídač byl otráven veronalem. Jen se Zorovi divím, proč kouří tak silné cigarety, když má tak špatné spaní. Jak jste na to přišel? Jinak by nebral před spaním veronal. No, co tomu říkáte, Maurine? Zajímavé. Tím spíš, že podle zprávy, kterou jsem před chvílí dostal, nám pán Zora zmizel z Prahy za jistých podivuhodných okolností, o kterých by si s vámi ještě teď, okamžitě teď, rád pohovořil. Zmizel? Posledně byl viděn na nádraží, kupoval si lístek do Písku a odtud má do Komořan přece jenom blíž než do Prahy. Slečno Kanová, nemám zrovna dobré zprávy. Právě jsem se dozvěděl, že ten váš Van Dyck byl prodán za 500 000 korun. Cože? 500 000 vždyť má nejmíň trojnásobnou cenu. No, to zastává. A jak se vám daří? Mám hosty. Přijel za mnou nějaký pán z Anglie. Mr. Parcel. Znepřátel se bohužel s mou dokou. Ano, doporučil mi ho tady pan doktor Rada. Promiňte, musím se za pacientem podívat. Zajistě. Chudák Parcel, raf. Tak proto se tváříte tak kysele, doktore. Jedno prokousnuté lítko až na kost. Jakž to? Mr. Parcel mě se slečnou vymanévroval na procházku a chtěl si zatím prohlédnout její byt. A kam on do? Nejdřív chtěl pana Adamse alias Parcela vyhodit, ale pak si to rozmyslel a ubytoval ho u sebe. Ale... Sám teď bydlí v hostinském pokoji v přízemí. A vy, doktore? Já jsem ve stejném patře jako Mr. Parcel, ale na opačné straně. Pan Parcel je asi přesvědčen, že obrazy falzifikovala slečna Malvína a originály, že má schované ve svých pokojích. Já jsem taky pochyboval. Vážně? Až do chvíle, kdy jsem na stěnách našel spoustu studií k jednotlivým obrazům, které byly padělané. Že by padělatel na své umění tak nápadně upozorňoval? Parcel myslí, že to je rys typický pro rafinované zločince. Ale mě napadá Dostojevský, který praví, že psychologie je hůl o dvou koncích. Promiňte. Právě vzdáváme hold vašemu malířskému umění. To jsou jen první kroky. Obrazy v bytě pana Camonda jsou jistě daleko víc než první kroky. Jenže to nejsou mé obrazy. Jsou to díla pana Camonda. Z doby, kdy ještě chtěl bojovat o své uznání. Ale teď už 4 roky na štětec ani nesál. Jejde. Člověk se stále dozvídá něco nového. Já jsem například učinil překvapující nález při prohlídce bytu Zdenka Trampuse, ke které mě vyprovokoval pan Maurin. Našel jsem tam velkou bibliotéku estetických studií. Je tam skoro všecko, co kdy bylo o teorii malování napsáno. Zvláštní je, že dobrá třetina těch knih se vztahuje k tomu, jak se padělají obrazy. To mě překvapuje, že se Zdeněk zajímá ještě o jiné věci než o sport a o tanec. Jestli ty věci všechny četl, musí se tím zabývat už několik let. Promiňte. Haló? Ano. Prosím. Nerozumím dobře. Ano? Ano. Ano. Hotel Národní dům v Písku, ano. Ovšem přijedu. Promiňte, pánové, musím vás na chvíli opustit. Nashledanou. Doprovodím vás k vozu, slečno Malvíno. Tak jestli jsem dobře pochopil, slečna Malvína nám odjíždí na schůzku do Písku. Soudím, že Mr. Parcela to bude také zajímat. Nechtěl byste se tam podívat s ním? A vy?
Já bych si zatím rád prohlédl království pana Kamonda. Prosím, prosím, na jaké jméno, prosím? Jmenuji se Pearl. Pearl, ano, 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 pokoj byl objednán telefonicky z Prahy, je to číslo, ano, 16, prvním poschodí. Mohl byste mi na 11. objednat, tak si chtěl bych ještě v noci zpátky do Prahy. Ano, zajisté, pane, pane... Pearl. No, vždyť vím. A v 10 hodin čekám návštěvu, pošlete ji za mnou do pokoje. Prosím, prosím, jak si přijede? Prosím vás, v pokoji číslo 16 mě čeká. Zajisté, madam, je to v prvním poschodí. Děkuji. Safra, nikdo ty dveře nezavře. Madam, co jí tam kdo dělá? Hledáme jistou slečnu Malvínu Kanovou. Prosím? Kanová. Kanovou. Lituji, ale dáma toho jména není u nás ubytována. Sir, je docela možné, že tu miss Kanová nebyla ubytována, ale měla tu jen s někým to setkání. Schůzku? Yes. Pánové, vy asi nevíte, že v našem hotelu došlo k vraždě a spáchala ji zřejmě žena. To je přece Alfred Katz, žádný Pearl. A tohle Van Dyke. A dámská rukavička. Zřejmě slečny Malvíny. Obávám se, sir, že pan Klubičko kalkuloval špatně. Když jsme obraz hledali v domě miss Malvíny, byl už v rukou tohoto mrtvého muže. Ale Malvína přece obraz vrátila. A vrátila padilek, sir, který sama připravila. To je docela zajímavý pokus, jak zmást vyšetřování. Yes. Podle mého názoru byl tenhle mrtvý postrašen zprávami novin o padělcích v obrazárně a pozval mi z Malvinu sem, aby jí obraz vrátil. Co tomu říkáte? Podívejte, stvrzenka na 500 000 korun za dodané zboží. Damnet. 500 000. Jenže podpis chybí. Dovolte se, abych vyslovil svou domněnku. Pro tuto kvitanci si přišel vrah. Mrtvý muž přijel do hotelu rychlíkem v 9 hodin. Prohlásil, že se jmenuje Pearl a šel hned do pokoje číslo 16. Yes. Na 11 hodin si objednal taxi, protože chtěl cestovat ještě v noci zpátky do Prahy. Ale v 10 hodin čekal návštěvu. Yes, tak to přesně bylo. Myslíte, že zabila Katze? Podezřívám ji ze všeho možného, ale z vraždy ne. Výstřel jste neslyšel, pane recepční? Ne, je to v zadním křídle, nikdo nezavírá dveře a pořád jezdí autobus. A vrah mohl mít i tlumič. To mohl. Podívejte se, příteli, do knihy hostů. Z Prahy přijel jenom pan Katz? Ne, ještě jeden pán. Ale ten pán už zase odejel. A neobjednával jste mu náhodou telefonický rozhovor? Jak to proboha víte? No, tak to bychom měli, Maurine. Teď nám ještě zbývá najít pravé obrazy. Prosím? Říkám, že se musíme vrátit do zámku. A co vrah? Nemějte obavy, ten už neunikne. A nebo víte co? Jeďte do zámku sám. Já se podívám do Prahy. A pokud byste chtěl přece jenom vědět, kde jsou pravé obrazy, zeptejte se pana Kamonda. Ano, teď už rozumím, Klubíčko. Obrazy před léty padělal pan Kamondo. Tenkrát, když vytušil, jaké nebezpečí pro pana Kana i pro jeho obrazárnu bude znamenat jeho mladá žena. Gina Kanova. Proboha. Tak. Je to konec konců logické ukryt obrazy právě tady v Kamondově rezidenci. Nikdo tuto záměnu nepředpokládá. Ani pan Zora. No, vy jste ho podezříval už dávno. O panu Zorovi jsme věděli ledacos.
Před lety se pokusil o vyloupení nedobytné pokladny v aréně. A tak jsme měli jeho otisky prstů v archívu. Ale žádný z těchto otisků se na rámu nenašel. A navíc mu nahrála slečna Malvína sama. Já? A to je vhodná chvíle pro pravého pachatele. Policie najde na zahradě stopy po ženské botě. Proboha. Pak krejon. Můj. Pak stopy voňavky na šálku, ve kterém byl podán jed. Ale... Pachatel může jednat. Pracuje v gumových rukavicích. Ale jak si vysvětlíte stopy té voňavky? Podívejte se. Je to jistě zvláštně tak trochu zženštilé. Ale stejnou vůni jako slečna Malvína používal i pan Zora. Nakonec jsme u něho našli i veronál, kterým byl hlídač otráven. To je hrozné. A on mě také... Vylákal do písku. A proč právě do písku? Pravděpodobně proto, že Kat se přesvědčil, že vy slečno Malvíno mu odevzdáte pravý obraz. A kde je teď Zora? Doufám, že už je na čtyřce. Jsem rád, pane redaktore, že vás zase vidím. Tohle se vám doopravdy povedlo takhle vypálit rybník svým kolegům od novin. Nevím, o čem mluvíte. Co je, pane Kost? To celou noc jsem se podle rozkazu trmácel za tím lumpem a když ho konečně načapám u jeho přítelkyně a zatknu ho, jak mi pan Klubičko poručil, a vedu ho na čtyřku, řekne mi vrchní inspektor, no to je dost, tentokrát hlasatel všechny předstihl. Prosím? Jakže? No taky jsem tomu napřed nerozuměl. Ale inspektor povídá, ostatní noviny nemají nic, ale v hlasateli už je zpráva o tom, že jsme ho zbalili. Měl jsem strach, tedy vrchní inspektor měl strach, aby z toho nakonec nebyla ostuda. Ale já vážně nevím, co bylo v hlasateli. Nechápu. Nedělejte si ze mě blázny, pane redaktore, vždyť jste ten článek podepsal. Já? Vy? A bylo tam všechno, že jsme u Zory našli 500 000 a revolver s vystřelenou patronou a letenku do pařížského letadla. Byl by fouknul, kdyby pan Klubičko nezatelefonoval včas. Kdy vám telefonoval a co? No asi v 11 hodin v noci, že v 10 vlákal Zora známého obchodníka Kace do Národního hotelu v Písku a zastřelil ho, protože Kac chtěl, aby mu vrátil 500 000 korun. Dostal je za podvržený obraz Van Dyka z Kanovy galerie. A že Zora prchá směrem ku Praze a že ho máme i hned zatknout. Ale Klubičko vám netelefonoval. A já jsem tu zprávu nepsal. Někdo vás mystifikoval, pane Kost. Ano, ano. A moje noviny taky. Nejspíš. Haló, koho si přejete? Pana redaktora Maurina. To je pan Blll? Ano, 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 ano. Doufám, že už všechno víte. Ano. Včetně toho, že se slečna Malvína objevila v pokoji zavražděného Kace proto, že dostala podvrženou zprávu o svém otci, který prý za ní jel. Ano. Byl cestou stižen srdečním záchvatem. Ano. A umírá v píseckém hotelu pokoj číslo 16. Ano, ano, teď už vím všechno. Včetně toho, že strážný anděl nás všech pan Blll dal jménem Klubíčka rozkaz, aby zatkli Zoru a pod mým jménem, že zase napsal článek do hlasatele o mistrovských padělcích, jejíž autorem byl pan Kamondo. Gratuluju vám, pane Zdeňku Trampusi, a zároveň se vám omlouvám. Snad vás odškodní nejen podíl z vypsané odměny za vrácení obrazů, ale taky vědomí, že jste nám dal všem šachmat. Haló? Ale co ta tabaťerka GK? GK. U prvního mrtvého. Pane kolego Parsle. Klubíčko. Klubíčko. Pánové, tato tabaťerka patří iniciátorce loupeží a vražd paní Džině Khanové. Já to věděl. Oh, gratuluji, kolego Klubíčko.